Je lehce po 1 hodině a první nedočkavci naplňují přednáškový sál, kde začne přednáška Jakuba Wagnera v 13.10. Ale než se tak stane a podíváme se právě na tuto přednášku, já mám vedle sebe majitele firmy Chytil Pavla Šustra. Pavle, já tě tady vítám, ahoj. Ahoj. Jak se ti líbí Forfishing 2013? Já už jsem těch veletrhů absolvoval hodně, musím říct, že těch 13 let to byly vynikající veletrhy, byly to veletrhy, kde přišlo málo lidí nebo kde bylo málo místa, ale tento veletrh si myslím, že patří mezi ty nejlépe obsazené, organizačně velmi dobře zvládnuté a po mediální stránce dobře pokryté, takže dávám palec nahoru, jako zatím za ten den a půl je sice předčasné to nějak celkově hodnotit, ale myslím si, že první dojmy, jako i vystavovatelů, i těch, co sem přijdou, jsou pozitivní. Co návštěvníci? Máme za sebou jeden a čtvrt dne. Už jsi dorazil do takové fáze, nebo spíš dorazil někdo k tobě, kdo tě opravdu vypek a rozsekal tě? Měli jsme včera hned po ránu jednoho zákazníka, který mě opravdu překvapil, chtěl živé červy v dipu, což jako jsem přemýšlel, jestli jsem to nikde neviděl, viděl jsem vakuované červy, viděl jsem umělé, ale živé červy v dipu opravdu, jako to jsem nemohl posloužit, takže jako to na začátek to bylo pro zasmání, taková dobrá. Jak je možný, že Chytil nemá živé červy v dipu? Tak to je úplně mimo nás, my se specializujeme spíš na kaprařinu, na nástrahy jako neživé, jo, na to jsou tady jiní a samozřejmě na našich prodejnách prodáváme živé nástrahy, ale naše gro jako velkou obchod a výroba se věnuje pouze výrobě kaprových nástrah a dovozu doplňků právě na kaprařinu, feeder a plavanou. Před malou chvílí jsme se byli podívat na vaši expozici. Docela úctyhodných rozměrů. Já už jsem myslela, že to jsou expozice další. Oni jsou tak jako rozděleny. My máme jakoby působení, jak jsem říkal, celé té firmy zaměřené na dvě oblasti. To je klasická kaprařina, včetně prutů, křesílek, nástrah a pak máme část té výstavy toho zaměření zavěnovanou feedru a plavané. Samozřejmě se to v některých oblastech pokrývá, ale je to také dáno tím, co vyžaduje trh. Jo, že my samozřejmě sledujeme trendy a většinu těch spolupracovníků, s kterými děláme, jako máme signály, že prostě spousta lidí od té kaprařiny přichází do feedru, my se tomu věnujeme 4. rok a musím říct, že jako zájem je o feedrařinu tady na tomto veletru velký. A co ty osobně a feedr? No, já jsem s tím začal zhruba před 3 lety, pak jsem to asi na rok opustil a začal jsem zase chytat na feedr, samozřejmě těch novinek, které dovezem každoročně, je potřeba je vyzkoušet. Protože první dotazy padají, a jak se to chová, a jak to mám nastražit, a jak to mám uvázat, a jak bych to měl vlastně použít, takže nejlepší osobní zkušenost a proto rád chodím na feeder, nemám tolik času, občas vyjedu na týden třeba, ale ten feeder je taková odpolední záležitost po práci, na 2, na 3 hodky se pobavit a o to jde. Ale to bych taky chtěla mít tak málo času, že bych mohla na týden na ryby. Já jsem loni absolvoval týden ve Francii, předloni jsem byl ve Spojených státech na 3 týdny na rybách a mezi tím nějaké 3-4 prodloužené víkendy na české revíry, ale je opravdu té práce je celý rok tolik, že si to nemůžu dovolit, jako jsem plně vytížený, takže tak. Nástrahy Chytil. Chytají úplně stejně na českých vodách, stejně tak jako na zahraničních, nebo jsou nějaké série, něco, co líp funguje tady, ale méně v zahraničí? Máš už to nějak okoukáno? Já to řeknu z opačné strany. Jednak kromě zaměstnanců, kteří jsou vášnivý rybáři, máme zhruba 20 testerů, kteří jezdí všude možně. Od Francie, Itálie, pan Maďarsko, pískovný, i do Polska. A na každé vodě je různé specifikum. Jo? Buď tam je rašelina, je tam hodně rákosů, vázek, je tam písčité dno, průhledná voda. A všemu tomu se musí podřídit i to krmení. Jo? I množství krmení, takže první, co zháníme, jsou informace. Jo, a podle toho se pak nastaví jakoby kvalita nebo rozpustnost bojlí nebo skladba toho celkového krmení. Jo, to je prvotní informace, no a pak samozřejmě hledáme další lidi, kteří ty vody několikrát absolvovali a snažíme se jakoby vyjít potom zákazníkům a těm testerům, kteří jezdí ven, nabídnout optimální řešení. Není to jako jednoduché, že si koupím jakoby to nejlepší, nejdražší a jedu tam s tím, že to vychytám. Tu vodu, tak to není. Prostě dneska je to z větší části o těch prvotních informacích. Co já vím většinou od prodejců,
tak frčej rohlíkáče. Je to i tvoje zkušenost? Rohlíkáče u nás, když si vezmeme, že je 250-300 tisíc rybářů, tak část těch z nich je důchodového věku a oni prostě jsou zvyklí chytat pouze na nástrahy, které napíchávali na háček. Jo? A ten rohlíkáč jim právě nabízí možnost chytat mimo háček, protože se nastražuje na šňůrku nebo na plastový závěs a můžu říct, že to je hodně české specifikum rohlíkový boilies a chytá na to, můžu říct, 10 000 rybářů, co se mě zastavují u stánku lidé, tak říkám část i v důchodovém věku, ale i ti mladí, kteří opravdu chcou chytat na feeder, tak pro ně je to výhoda v tom, že ty rohlíkáče vydrží ta krabička 2 roky, nestrácí aroma, jako nestrácí na kvalitě a mají vždycky nějakou alternativu, jak to doplnit, vymyslet, vyměnit příchutě a navíc to ani není finančně náročné. A o to jde, že jo? Vrátíme se zpátky k veletrhu. Novinky. To zajímá každého diváka, každého návštěvníka. My jsme se o tom bavili, že s těma novinkama ono to není tak úplně jednoduché. Není to jednoduché, protože my zastupujeme 6 firem ze zahraničí, které prostě výrobně to nestíhají na ten leden nám dodat. Nám se podaří třeba 1/3 dovést před Vánocí a zbytek je většinou březen, duben. Ale na veletrh musíte mít katalog nebo prostě nějaký tištěný plátek nebo nevím, noviny, kde řeknete aspoň, co je nového a zdůvodníte, proč to tak je. A nám se to nedaří celoročně pokrýt jakoby sled těch novinek, proto jsme se rozhodli, že místo velkého katalogu v lednu uděláme třeba 5 vydání reklamních novin, kde právě zrovna ty novinky, které se objeví na našem trhu, už je máme odzkoušené, takže ukážeme, napíšeme o nich, jak je využívat efektivně a aby byli rybáři spokojeni. Jo, protože pokud jsou spokojeni, tak se k nám vrací opakovaně a jsme rádi. Novinky v novinách. Kde se dají sehnat tyhle noviny? Já jsem si je teda vzal sebou na stánek k vám. Ukaž. Mě to strašně zajímalo, co máš v kouzelné taštičce. Tak kde se dají sehnat? My jsme s těmato novinama první vydání jsme udělali loni na konci prázdnin, vlastně před tou finální podzimní sezónou. Byly zaměřené na kaprařinu, vůbec na nějaké výlety do zahraničí, na závody, jak se nám dařilo, co máme. Novinku jsme tam dali jednu, fluorohlíkový boilies, pak tady píšeme o dalších věcech. Nebudu to teďka tady všechno... No kdo má zájem, přijde na stánek a tam získá zdarma, za peníze. To chci říct, že tyto noviny jsou zdarma. My je děláme v nákladu tak, aby jsme je v podstatě rozdali zdarma na zhruba 260 prodejen v České republice, které zavážíme, takže tady ty starší noviny už se objevily a zbytek vydistribuujeme a na ty první jarní rozvozy, my teda máme svoji distribuci, máme 3 velká auta, tak potom by se měli u těch obchodů, které od nás odebírají, objevit i tady tento veletržní speciál zaměřený na feedrařinu, jo? Že každé ty noviny budou v průběhu sezóny když vždycky o něčem nějak zaměřené, jo? Takže kaprové noviny, feedrový speciál a právě tady v tom je spousta novinek, které jsme teďka dovezli od firm Kraluzo, Corum a Preston Innovation. A co v průběhu sezóny? Tam to bude vlastně na těch stáncích, na těch kamenných prodejnách, že jo? My jsme z taktických důvodů odložili novinky, co se týká krmení a nástrah až na březen, jo? Protože on je přece jenom dost času do začátku sezóny a kdyby byl někdo hodně šikovný, tak by to asi už nebyl chytil, že jo? Tak dneska mají konkurenční firmy oči všude a každý toho druhého sleduje a už máme tu zkušenost, že se nám něco podobného objevilo jako během měsíce na trhu a to bychom právě nechtěli. Jo. Který výrobek, který momentálně máte na stánku, by si vyzdvihl? To je dost těžká otázka, protože těch výrobků je spousta. Jo? Záleží, pro kapraře si myslím, že tam máme zajímavé pruty od firmy Corum za opravdu lidovou cenu za 1790 korun, 2,5, 2 a 3 čtvrtě a 3 librovou zátěž a z toho krmení jako jsme nebrali novinky a co se týká té feedrařiny, tak tam jsme dovezli úplně novou kolekci od firmy Preston a tyto pruty patří mezi špičku ve světě. Já jenom řeknu o firmě Preston, že je to jedna z nejdynamičtěji rozvíjejících se firem v Anglii, a která
když něco pustí na trh, tak to vždycky stojí za to. Takže my jsme na požádání majitelů jsme dovezli aspoň takové ty top, ty nejlepší feedry, které se dají v Anglii sehnat. Takže budou, nebo jsou k vidění u nás. Máš ještě nějaké překvápko ve své taštičce? Já jsem si vzal tady tu taštičku, budu tahat králíky z klobouku. No, moc se nehýbou teda. Zatím, naštěstí. Nevím, jak bychom tady živé zvířátko točili. Tak, co to je? První novinka je od firmy Corum. Ona je to speciální šňůrka na jemné návazce v 10 a 15 liber, s tím, že teda není vystužená, že je lehoučka, lehce potápivá a právě slouží na takové to jemnější chytání na tu jemnější kaprařinu. Jo? Má také tu vlastnost, že pokud se namočí ve vodě, tak vlastně získá vlastnosti trávy, že se jakoby roztáhne? To si nemyslím, ona je vůbec není průtažná, ona pozvolna klesne na dno. Jo? Tak, co tady máš dál? Doplním ještě k těm šňůrkám. Dovezli jsme opravdu velmi zajímavé háčky, jsou to chemicky ostřené háčky od firmy Corum, které mají matný povrch s očkem, jo, že se nelesknou a jsou zajímavé především tím, že jsou za lidovou cenu, za 59 korun 10 kusů, že to není nic jako specifická, nějaká specifický tvar, ale je to opravdu na běžné chytání a myslím si, že kolik jsme jich prodali včera, že to bude možná tahák letošní sezony, levné dobré háčky. Dobře, tak já se na ně podívám ještě po natáčení, ty si nechám tady. Ano. Říkám, těch novinek je spoustu, tak ještě aspoň dvě. Máme spoustu z věcí z bižuterie, tady ukážu, to je keramický korálek se závěsem a jeho využití je, že velice jednoduše po navlečení na vlasy můžu zavěšovat různé druhy krmítek. Já jsem zřejmě vzal krmítko, které nikdo nedělá, jenom Preston, a je to krmítko, které se používá na chytání v hloubce. Je to celoplastové. Jo, to krmení se tam dovnitř namačká, díky tomu tvaru spadne na dno a až po určité době se z toho začne vytláčet. Jo, takže to jsou... A když přidáš červíky, tak se vytlačí o to rychleji. Ano. No a ještě poslední věc, co tady mám, předposlední. Nové krmítko od Corumu, jmenuje se Dura Method. Už jsem někde viděla na internetu, to je takový, mně to přišlo strašně složitý. Ne, my jsme vlastně loni a předloni začali prodávat metod feeder krmítka s takovým žebrováním, které mají spoustu výhod. Jo, ale aby došlo k nějaké další inovaci ze strany výrobce, vymysleli toto krmítko, to je odlišné tím, že je vlastně celo olověné a vevnitř má hodně prostoru na větší nástrahu. Navíc ta čelní strana, která dopadá do vody, je lépe zaoblená, takže z toho při tom dopadu vypadne minimum krmení. Jo, a taky jde hodně dolů rychle na dno. Navíc v těch sadách a různých gramážích se dá vybrat jakoby z tří druhů 30, 45 a 60 gramů. A je k tomu jenom jedna formička, co je úplně zajímavé, tak k tomu ještě dávají takovou plastovou výměnou kuličku, řekněme, ještě to slouží jako zarážka, můžu pomocí ní měnit návazce, jo, silnější, slabší, pletanou šňůrku, takže nemusím vůbec ostříhávat celou sestavu. Takže vychytávka na vychytání. Dá se to tak říct. No a ještě poslední. Poslední, ano, dobře schovaná. Poslední dobře schovaná, je to zase pro nadšence, kteří mají rádi pořádek bivaku, nebo mají rádi všechno uspořádané v taškách. Je to výrobek, který jsem zatím ještě neviděl u žádné z firem. Je to taštička na bižuterii a na návazce. Jo, je velmi přehledně udělaná. Tady v tom zásobníku, já to ukážu, je platíčko na návazce, jo, včetně špendlíků. Jsou tady další kapsy na háčky. Pak tu máme kapsičku na další drobnou bižuterii a olůvka. A pomocí tady těchto přepážek se to dá všechno nastavit a pěkně uklidit. Jo, myslím, a to se mi líbí. A to není jenom pro kapraře. Já bych to užila i na plavajdu. To není. Já si myslím, že by to uvítal i vláčkař. Sice nevím, na co by tady využil tady to platíčko, ale říkám, je to organizér, který si myslím, že i dobře vypadá a hlavně prostě slouží těm, kteří to mají různě po krabičkách a chtěli by to mít jakoby všechno na jedné hromádce. Moje poslední otázka. Máte těchto z těch pouzder dostatek tady na veletrhu? No, my jsme nebrali úplně všechno, co vyrábíme nebo prodáváme. Máme na veletrhu asi 60% věcí. Jenom firma...
Já jsem myslela, že jestli třeba tento konkrétní organizér, jako když přijde 10-20 lidí, tak jestli jste schopný uspokojit. To si nemyslím. Kdybychom měli od čeho obrat 10-20 kusů, tak bychom museli jít kamionem. Jo, my máme omezené množství, teda omezené množství jak na těch regálech, tak na tom závěsném systému a proto jsme brali tak 2-3-5 kusů a u těch háčků, tak samozřejmě tam je 10-20, ale tyto taštičky možná máme 4-5, ale není problém u nás na e-shopu nebo na dalších e-shopech a prodejnách to sehnat. Říká Pavel Šustr ze společnosti Chytil. Takže pokud máte zájem o jakékoliv zboží, neváhejte a co nejdříve si přijďte nakoupit, protože by se mohlo stát, že se na vás nedostane a budete muset do kamenné prodejny nebo použít e-shop. A teď se podívejme na přednášku Jakuba Wagnera, která už je v plném proudu. Státy nelegální obchody, tak samozřejmě vydělávají peníze, o kterým se ani bohatým lidem